Nazdar bowleri, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme speciálek na vaše vyžádání. Máme tady totiž rozbor mýho Vince Carter buildu. Tohle video bude rozdělený do tří částí, takže se můžeš posouvat tam, kam budeš potřebovat, anebo se naopak vracet. V první části se podíváme na atributy tohohle buildu, v druhé části se podíváme na všechny důležité animace, no a nakonec se podíváme na postavení jeho obličeje a hlavy, aby si mohl i ty postavit Vince Cartera podle toho, jak skutečně vypadá. Jdeme na to! Jdeme na první část a to už jsou atributy. Hned na začátku, za prvé, co se týče jeho výšky, váhy, wingspanu, všechno je to nastavené podle toho, jaký statistiky Vince Carter skutečně v realitě má, respektive měl, když byl aktivním hráčem v NBA. To znamená výška 6'6, váha 215 liber a wingspan je 6'9. Velký disclaimer, pozor, tenhle build je postavený co nejvíc, aby byl přiblížený k tomu, jak Vince Carter hrál v realitě. To znamená, že tenhle build není postavený podle toho, jak co v tom 2K potřebuješ. To znamená, close shoty máme na 77, driving layup 77, tady bych to možná ještě trošku přidal, protože přece jenom známe 2K, 50% nájezdu stejně končí layupem, i když máš na driving dunk 97, nebo 98, nebo 99,99. Driving dunk tím pádem samozřejmě máme na 97, aby byl co nejlepší, aby toho skutečně mohl zarvat co nejvíc. Standing dunk máme jenom na 48, tam moc často ty dunky nepadají. Post control nás až tolik nezajímá, pod tím košem zase moc toho neděláme, přece jenom jsme SF-ko. Midrange shot máme 88, tady já bych to klidně ubral, ale to je kvůli mně, protože já tak často dvojky nestřílím. Buď se snažím fakt najíždět a dunkovat, anebo se snažím střílet trojky. Trojky máme na 90, to bohatě stačí, reálně pokud trefíš velký procento zelených střel, seš v pohodě a sem tam nějaká ta slightly late, slightly early padne, ale to už se zase odvíjí podle toho, kej máš risk reward. Free throws máme na 87, to nás reálně zajímá pouze při tom, když hrajeme recko. Pass accuracy, tady bych to určitě zvýšil, kdybych tenhle build stavil znova, protože 55 je málo, všichni moc dobře víme, že na pořádný přihrávky potřebuješ mnohem víc, protože hrajeme co? Hrajeme 2K. Ballhandla máme na 80, zase tenhle build je postavený podle toho, jak Vince Carter reálně hrál. Vince Carter, neříkám, samozřejmě byl to velký bowler, ale nebyl to úplně největší ballhandlista, netočil tam 60 driblingů za sekundu, byl to spíš typ hráče, který udělal rychlej náznak, udělal jeden rychlej cross a potom to napálil do koše a urval to přes 4 borce. Speed with ball máme ale už na 85, protože chceme co nejrychleji najet do koše. Interior defense 36, tady je to 36 a je to hodně málo, ano, vím to, ale na druhou stranu říkám, tenhle build je postavený podle toho, jak Vince skutečně hrál. Perimeter defense máme na 50, taky to není úplně tak moc, ale tenhle build je postavený hlavně na to, aby si mohl skórovat, hlavně na to, aby si mohl dávat trojky, případně pořádný dunky. Steel 52, blok 53, takže obrana prostě úplně k ničemu, ale když seš v útoku, tak to valí. Speed máme 80, tu samozřejmě potřebujeme, ať už k tomu, aby jsme se trhli a dostali přihrávku a vystřelili za 3, anebo naopak, aby jsme se trhli zpátky dolů pod koše, pod koš do backdooru a urvali to krásným dunkem. Agility máme na 70, sílu máme na 52, no a samozřejmě vertikál máme na 98, aby jsme urvali i přes toho nejvyššího pivota, který tam bude stát. Simple as that. Teď se přesuneme na animace, free throws máme Jamesa Hardna, layupy máme default small, go to shot Andrew Wiggins, dribble pull up Jaylen Brown a tak dál a tak dál. Tady reálně tyhle zbylí už jsou v podstatě jedno. Co se týče playmaking moves, tak tady máme dribble style Zacha Levina. Co se týče mýho jump shotu, tak je to speciálně vytvořený jump shot, takže nepoužívám žádný předem určený jump shot. Lower base mám Torin Price, upper release mám Sadiq Bey, druhý upper release mám Oscar Robertson, no a blending mám potom nastavený tímhle způsobem, to znamená Sadiq má 40% a Oscar Robertson má 60%. Co se týče toho, kdy pouštím svůj shotmetr, tak to mám nastavený na push.
Simple as that. Co se týče dunk stylu, tady už to potom je trošku zajímavější. Co se týče dunk stylu, tak začneme tím, co si já osobně myslím, že je nejdůležitější, a to jsou kontakt dunky. Já mám nastavený Elite, což je ten největší, který můžeš mít, ale samozřejmě potřebuješ na to driving dunk 96 a vertikál 82. Co se týče city dunků, tak tady mám hozenej under leg 360, one foot moving dunky mám Sutherland, to znamená pod nohou Jordan Sutherland, Easy Money a tak dále a tak dál. Tady mám hozenýho Jamoranta, ale toho ani nepoužívám, protože mám ten svůj vlastní postavený dunk. Eliupy mám 360, ať to pořádně lítá, ať je to pořádná show, tak jak byl Vince Carter a jak to hrál. Takže tohle byly dunky. No a nakonec tady máme appearance, to znamená mrknem se na to, jak máme postavenou hlavu Vince Cartera. Reálně nevypadá to úplně na 100% jako Vince Carter, ale známe 2K, lepší už to prostě nebude. Co se týče vlasů, je to docela jednoduchý, no hair. Co se týče jeho lebky, mám to nastavený na default následujícím způsobem. Tak, co se týče brow, tak to mám nastavený na 4, mám tady 20, 5, 4 a 0. Co se týče eyebrows, tak tady máme nastavený eyebrow 5 a máme to nastavený jednoduchým způsobem. Přesouváme se na ouška, ouška máme 6 a ouška máme 10, 10, 18 a 0, oči 7. Máme tady face paint, tam nemáme absolutně nic, takže to nás nezajímá. Máme tady nose, nosan máme pořádně velikánský, tak jako má Vince Carter i v reálu, to znamená nose máme 6, máme tady 15, 20, 10, 10, 10, 10, jednoduchý. Posouváme se na cheeks, tady máme default a máme to nastavený na 15, 2, none a none. Co se týče pusy, tak pořádný rty, tak jak má Vince i v reálu, default, lip color, none, máme tady 15, 20, 10, 10, 5, 20, hotovka. Máme tady vrchní a spodní zuby, ty reálně si můžeš nastavit jak chceš, to vůbec není důležitý, to jediný, kde ty zuby uvidíš je, když čekáš na hru a nastane ta animace, kdy už ti to konečně najde tu hru a začne se ti ten tvůj hra usmívat. Vousy mám na 10 a mám to nastavený na dark blond, aby to nebylo tak úplně viditelný, protože Vince Carter má takový strnišťátko. Chin máme 5 a máme to nastavený na 0, 15, 10, 5 a 15. Skin máme nastavený na 12. Poslední věc, tady máme body, ale tady reálně nic jako nenastavuješ. Tady si akorát můžeš nastavit, jestli chceš mít chlupatý podpážo, jestli chceš mít nějaký freckles na rukách, nic jiného, hotovka. Tohle je pro dnešní video všechno, doufám, že se ti to líbilo, pokud chceš vidět něco dalšího, napiš nám to dolů do komentářů pod video, nahoď pozitivní like a my se vidíme u dalšího videa, zatím čus. This motherfucker don't miss.